Hi, jsem Martin a rozumím tě anglicky přes polední pauzu. Mám tady super věc pro to, kdo nemá moc času a i přesto chce zlepšit svoji angličtinu. Mám řešení přesně pro tebe. Určitě jeden den vydržíš bez pořád stejných kolegů, stejný restaurace, stejných vtipků na šéfa. Ukážu ti, jaký pokrok v mluvení se dá udělat za pouhých 30 minut. Dostaneš ode mě tipy a triky, které jsem nazbíral v Anglii. Tahle anglická lekce je zdarma. Jen angličtina, ne oběd. Zajímá tě, proč to dělám? Dělám takový experiment a testuju novou cestu, jak rozmluvit lidi anglicky co nejrychleji. Jdeš do toho? Dole pod videem vyplň formulář a domluvíme se a dáme v Praze kus žvance a řeči. Jo, ještě něco. Mám klienta, který si díky lepší angličtině polepšil o 5000 měsíčně. Takže rozmluvit se stojí za to. See you at lunch.